Čo to je za najsejk? Dneska si nezahrajeme Roblox, ale zahrajeme si úplně novou hru, kterou jsem si teďka stáhnul. Hrál jsem to jako malej a jmenuje se to Jurassic World The Game. Dneska je neděle, už je 8:13, 8:14 a už to za chvilku začne. Já mám 10 brácho. Continue. To je ten, jak se jmenuje? Já jsem viděl to, se jmenuje ten, co to je? Jo. Co to je? Ano, pokračovat. To je to? No dobrý. Máme tady cutscénu. Nebudem hnedka bojovat. Jo. Já si to nepamatuju. Komu? OK. Můžu se trošku potíšejš. Zase. My fakt hnedka bojujem. My jsme triceratops, já myslím, že jsme ten T-Rex, nebo co to je? Ano. A to nebylo správně. Počkej, dám si to trošku na hlas. Dobrý, spolubacha. Já nechci, ale... No, teďka mě to portlo tady, dobře. Děkuju. Ano, vím, co to znamená. Evo. Ano. Start. OK. Battle. Dobrý, kam, dobrý, dobrý. Ano, tohle jsem právě chtěl. Potom se můžu podívat na nějaký profesionální lidi, potom můžu skopírovat a tady mu naklikám znovu. Dým, jdeš dolů. A vyhrál jsem. A to je vše? To je vše? Jo, Allosaurus. Ne, ale ten, co byl tam na profilovce. No, já bych ho trošku přesunul, ale dobrý, no. Free food. Level up. Level 2. Oh. Inventory,
Děkuju. Další dinosaur. Nice. Díky. Dík. Ne, do toho fakt nebudu dávat peníze. Co to je? Máme zase to. Díky. To už ne. Tam mám něco v inventoru. Čekej, já jsem chtěl tohle. To mám hačnout. Díky. Complete Battle Stage 2. OK. Toto. Jsi dobré, ne? Toto je Allosaurus. Chtěl bych ho mít celkem. Takže hoši. To mi neublíží. To je škoda. Dobrý. Děkuji se ho. Dva je v pohodě. Aha. OK. Mám to docela to být takhle silné, jo? Dík. Tak asi počkám. To můžeme dojednout, jo? Tak čekaj, já teďka nechci. Mission complete, no. Díky. Have you? Okay. Máme to. Level 3. To je fakt dobrý. Co to je? Super. Já už si to nepamatuju, kámo. Díky za maso. To bylo hustý. Kde to získám? Za 300. Jste se zbláznili, kámo. Jak za 300? To ne. Ale já chci ty. Dobrá. Bůj. Jdeme získat fontánu. Dobrý. Si dáme teďka tady Triceratopse, protože ono silnější. Je to na jednu, ne, tak to nejde. Než jsem čekal. Nechci. Dobře. Dáme exíku. Pěkně.
Pěkně, máš dobrou matiku. No a když ve škole... matika je dobře neznaní, ne? Já bych to tam napálil. Ne! Tak on má štěstí, kámo, on má štěstí, jak. No tak to já jsem ale vprčit. Ne, dobrý. Jak si myslel? Ne. Jo, on to přežil, kámo, triceratopsy jako jednou. Oh. Dobrý damage. Tady si to můžete skipnout potom. Tohle Allosaurus. Ano, díky. Jo, dám, já ho chci. A potom, co to je? Yes, máme ho. Nice. Evolution. Tady ten, já jsem ho měl už jednou na 4. Vypadal dobře, kámo. Nebo na 2, myslím, ale na 4 vypadal na dupaně, brácho. A nebo tenhle, kámo. No nic, toho jsem měl na 4 už. To jsem měl. Jde tam trošku vidět. No tohle se můžeme ještě podívat. Trojka. Takový rostomilý už to. No tak tamhle fakt rostomilý nebude. No tak. Čau, fešáku. Na triceratopsa. Na toho se si actually podívat. Jo. No nic. Takovejhle obrněnej. Co se tady stává? Co to má, kámo? Úplně nějaký ten. Ale vypadá teda dobře na 4, kámo. Dobrý, můžeme ještě to. Level 4 musíme mít. A co máme v mission? Tak jo. Tak já to běžnu. Máme jednu. No to taky můžeme. Dobrý. Prodáme. My ještě nemáme to. Tady už jsem byl někdy. Jo, my tady můžeme postavit i cesty. To jsem taky dělal a dělal jsem tady i kavárničku potom a bylo to tady hezký. Isla Sorna. Já se chci podívat na Isla Sorna. Kde máme Isla Sorna? Asi tady, ne? Jo. 45. Jo, to jsem taky viděl u nějakých youtuberů. Tady jezdí ten vláček. To bych chtěl. Tam se někdy dostaneme určitě. Tady bych fakt chtěl bojovat.
Můžeme si tady to můžeme dát. Tak pojď. Máme level 4, no. Ještě ne. Ne, mi se nechce. Vylepšíme ho úplně tam. To jsem nechtěl. Holky, můj kosmetický stolek je konečně dokonale uklizený. Tajemství. Tenhle organizér do zásuv, který jsem ulovila To na si termínu, přesuňte. veškerou kosmetiku přehledně viditelnou a snadno po ruce. Zásuvkový design je naprosto. To jsem fakt nechtěl. Stůl mám okamžitě uklizený. Vícepatrové zásuvky maximálně využívají malé prostory a navíc je opravdu pevný. Klikněte Tak to na je fakt odkaz, super. stáhněte temu a objevte víc. Nechci si stahovat temu. Holky, můj Daj tam křížek. Tady. Ještě ne. Jak se to? Už je pořádně zelenkavej, no to je vončo. Mission complete. Tak dobrý. Máme 4. level. Můžeme battleovat. Zase 15 tady těch. To tady je. Nechce se mi, mám žebram. Jdeme fightit. To už stojí peněz, ale 400. Ještě, že to nemusím platit normálně. To bude v klidu. To mi nerobí. No jasný, kámo, Triceratops, víš co do pory. Neporazí ani temnou. Tak to je málo, kámo. Musíte trošku zabrat jako. Tak mě boknu. Bouknu, přesně. Přesně. To už trošku bolelo. Ale nevím, jak tohle bude bolet tebe. Asi hodně. Pěkně Triceratops. Já chci hlavně neví. Takže musíme. Máme 2 tady tí. To bych ještě to. Pojď se nažrat, prosím. Já si nafarmím. Dobrý. Pro tohle video by to bylo asi všecko. Nerušně tady.
pokračování někdy příště. Bude to hodně brzo, takže se můžete těšit. A urážu rád, čau.